Vladimír Medek, mistr Evropy v kategorii Masters 2 do 83 kg. Tak jak se ti dneska závodilo v Plzni? V Plzni je nádherně. A dneska to teda byl masakr pro mě. Já jsem zaznamenal, že jsi měl nějaké problémy zdravotní v přípravě, tak co to bylo a jak se si rychle dal dohromady? Měl jsem operaci karpálního tunelu na levý ruce a začínal jsem tu přípravu vlastně už od nového roku tím, že jsem zvedal prázdnou tyč. A ty dřepy jako ještě šly, to byla jediná disciplína, která šla, benče prostě nešly udržet, tahy vůbec. No a začalo se to tak nějak lepšit až někde během jara trošku. No a pak už jsem to nějak tak tam začal dávat strhačkou, ale jako ta levačka je šílená ještě do dneška. Problém s úchopem prostě. Během jara, můžeš to trošku víc jako říct konkrétně, kdy jsi byl v plných vahách? V plných vahách jsem byl až tak před 14 dníma. Tak to je docela úspěch, že jsi dneska předvedl to, co jsi předvedl. Jako já jsem prostě progresivně stoupal s tím, že jsem trénoval nejdřív v Ravkově, pak jsem začal bandáže, pak jsem začal volný dres, pak tvrdý dres a nakonec velocity na tahy a to teda z toho jsem byl úplně hotový. Mě teď napadá, ty jsi takovej obojživelník, že závodíš jak v podporných drezech, tak i ro, tak proč jsi nenastoupil nebo proč jsi nepřihlásil i do té části bez drezu? Proč jsi vybral zrovna drezy? Koukal jsem na výsledky z předloňského roku a vyšlo mi z toho, že mám šanci být druhej podle těch výsledků. Loni vlastně nikdo nezávodil, že? Myslím, že to nebylo. A vycházelo tam druhý místo nějakých kolem 600. První bylo 660. Vůbec to, no, tak jsem se přihlásil toho ekvipu. A měl jsem velký štěstí, že můj soupeř měl nějaký zdravotní problémy a viděli jste to na tom dřepu, že byl úplně někde jinde, než je normálně. Jinak by ten výsledek takový nebyl teda. Ty jsi, jak jsi říkal, že tě omezoval zejména trénink mrtvého tahu, tak si přesto dal 9 z 9. Počítal jsi vůbec, že by to takhle mohlo dopadnout? Já jsem v tom tahu měl základ původně 220 a snížil jsem ho na 200 kg, protože ta osa je prostě většího průměru než to elejko. A to byl ten problém, protože já jsem chtěl 220 začínat, takže jako já jsem počítal, že dám 30, ale jako to jsem si netrouf. Bál jsem se, že vůbec nedám ani tu 200 tím základem, ale jako dobrý. No. Já tě znám z národních soutěží, kde se objevuješ často jako soutěžící. Za několik závodů během roku absolvuješ. Teď samozřejmě si měl nucenou pauzu, tak cítil ses třeba v hlavě trošku jinak, že nejsi vyzávoděný, nebo ses naopak byl třeba psychicky odpočinutý od těch závodů? Vůbec, měl jsem trému jak mladý kluk. Mezinárodní závody jsem měl naposled mistrovství Evropy Masters 2016. Takže od té doby jsem na mezinárodní scéně nebyl a byl jsem hodně nervózní. Ještě jedna zásadní věc byla dneska jiná oproti národním soutěžím. A to je ta krátká pauza, protože se závodilo v jedné skupině, takže mezi disciplínama bylo pouze 20 minut odpočinku. Jak se s tímhle tím popasoval? Víme, že ta Evropa, svět, na světě jsem teda nikdy nebyl, ale víme, že to jde rychle. Když jsou dvě skupiny, jde to rychle, jedna se rozcvičuje, druhá závodí. Tady jsme byli jenom jedna a dali nám jen 20 minut a já jsem počítal, že dají 30. Takže bylo to na mě taky rychlý. Jako je mi 57, jako mladý kluk to asi zvládá líp. No. Ale dali jsme to. Já jenom takový dodatek, že těch 20 minut je v pravidlech, jo? Že vám 30 dát nemohli. Když se podívám do tvých úspěchů na mezinárodní scéně, tak jsi byl na Evropě třetí, druhý a dneska první. Tak jaký je další cíl tvé sportovní kariéře? Čo, teď vůbec nevím. Absolvoval jsem mistrovství Evropy Masters 1, kdysi to bylo, tuším, Ostrava nebo Bohumín, tam někde. Tam jsem byl druhý. Pak jsem byl Masters 2 v
šestý s nejlepším svým výkonem, který jsem dal na mezinárodních závodech, bylo 687 trojboj. A to závodil Míra Krošláků, takže jako na něj vůbec nebylo. A pak jsem byl jednou třetí, jednou druhé, jak si říkal, a teďka teda jako ten titul, ale říkám, to bylo spíš způsobený tím, že ten soupeř měl asi ten zdravotní problém a že ten dřep tam nebyl. Tak teďkon je velká, teďkon je krátká chvíle po tvém výkonu, tak asi nechám tě ještě chvilku potom přemýšlet a uvidíme někdy za rok třeba už to budeš mít. Další cíl asi teďka prostě nějak odzávodit Ravku tady v republice a teď se na to vykašlu a 14 dní budu běhat. Tak jo, tak já ti blahopřeju k titulu mistra Evropy a budu se těšit, že se zase někdy shledáme na mezinárodních soutěžích. Jo, tak jo, děkuju. Tak jo, díky. Tak díky, super.